Právě jsem se probrodil kilometrem džungle a koho jsem tady nepotkal. Rybářská legenda Jedna Mára si tady vysekává místo. Absolutně neprostupný terén, kilometrová džungle. Dobrý den. Dobrý den, pane Šimšálek. Mě natáčíte, jo? Ano. Tak to tady chytat nebudu, ale... Jste pro mě naprostou legendou, revolučním rybářem. Tak to jo, tak to já budu A vás už dlouho sleduji na mrku. Můžete mi říct něco o své cestě k vodě? Víte co? Já zachraňuji karase obecný. A já jsem takový dobrodružný rybář. A mě mají všichni rádi. Samozřejmě mám rád jídlo. A koupil jsem si velký prut, tak dneska budu chytat na velký prut. Dneska to dokážu. Dneska to pro ty mrkařský buzny dokážu. Děkuji. Ještě jestli se můžu zeptat, co říkáte na cestu k vodě? Co jste říkal na tu prostupnost tím terénem a jak je to hrozný. Kolik je to jste se musel strašný. prosekat? Letošní svaz, nebo ne letošní, ale svaz, ten na ty cesty úplně sede. Ten nic neudělá. A člověk, který nemůže na nohy, nemůže dejchat a je tlustý jako prase, tak prostě musí jezdit autem až na ten flek. A já vám řeknu, těch míst je strašně málo v republice. A jak jste sem dotáhl tu výbavu na tu dálku, co jste šel? No, musel jsem si koupit auto. Na půjčku samozřejmě. A dám do něj rybařinu, veškerou samozřejmě. Mám tam i dokonce kádě, až budu masit ty ryby, ty kapry a ty cejny hlavně. Až to budu sekat jako jim hlavy. Nakonec to podívejte se sám, já vám to dovolím. No. Už budu moc, tak řeknu. Tak tady vám představuju můj nejkrásnější dobrý prut. XK Bone Polo. Takhle. To je 9 metrů prut. 9 metrový prut. Drahý naviják. Daiwa, značky Daiwa. Za 700 korun. Od pana Trousila. A teď vám ukážu, co ty ryby. Nepřítilové. Já se připravím, jo? A jdeme na to, hoši. Opa! Počkej. Aha, takhle ne. To nebude chvílik. Tady to ne. Ven. 3 roky jsem nebyl na rybách. Tak, teď mám ryba. No, já jsem to utrhl. Já hned mám háček. To by to urval. To je až neuvěřitelné. Jdeme na to. A co lovíte? Na domácí houskový knedlík. Hmm. Takhle vezmete knedlíček. Takhle ho napíchnete. Prosciutto. By mi to nesundali. Jsou to Do ní kurvy. dáváte i pršuto, jo? Takhle se to dělá. Skvělý. Takhle se to dělá. Jdeme prut. Tak. Nához. Velkou nához. Aha, to je ono. A teď. Tak. Já tady metry. A pokud jsem si povolicí. Ale berou dneska, berou dobře. Teď se podíváte, jak jste si krásně rozkrmil flek a sváně můžete počítat, protože jsem dobrý rybář, prakticky nejlepší. Za jak dlouho budu mít záběr, jo? Jsem na vás zvědavý. To na vás. Vy na mě buďte zvědaví, koukejte se, hele. Hele, hop. Je to tam, holky. Dáš. To ani nepokládám. Už ťuká. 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 Už ťuká
chodit. Oni mi to sežrali. Tak první náhost nic moc. My sundali. Jdeme na to. Ela. Hop. Kaprná. Tak. Takhle se chytá na houpačku. No, už to jede. Už je to tady. Ale, jo, to je síla. Jo. Hoši. Podívejte se, ta cívka jak jde. Tak počkej, já to musím trošku přitáhnout. Ukáž. Tak pojď, holka, pojď. Budeš mluvit. Pojď, holka, budeš mluvit. To se nechce. Ale už ho zdolávám. Jo, zdolávám. Jak krásně pracuje ten prut 9metrový. Pane, vy mě natáčíte. A už mi to utrhl. No, teda tohle. Jedna. Takže právě jsem přišel po obrovskou rybu. Vytočila mi 20 metrů z cívky. A když už jsem jí měl u břehu, že už by jako chtěla jít z vody ven, tak se mi prostě by to přetrhla a to. Takže poslední pokus. Už nemáme čas, já musím do práce. Takže zkusíme poslední pokus a tak se to určitě podaří. A je to tady, vážení přátelé. Na poslední chvíli sekačka a je tam jízda. Podívejte se, jak vybere z cívky. Jo. To je silný. Já už nemůžu. A přibrzdím. Nepřibrzdím. Já mu jede. Daleko jede. Já to mám hodně vlasce. Tak pojď, 9 metr. No podívejte se na to. Ta ryba si dělá, co chce. Už se zabírá. To bude. Nevím, jestli to bude kapr, nebo jestli to nebude amur. Se mi povolil navírat, nebo co. Tak pojďte, holky. No, takhle se to musí snížit. Pojď. Albertka. Ale čas. Hopla, je můj. To je nějaký nový trend, ta suchá ruka na tu rybu? Já si namočím takhle. Aha. Si takhle namočím. To vás zašraní. Koukám, že používáte droboučké bez protihrotové háčky. Ano. Hlavně potřebujeme tu hubičku takhle, aby byla. Krásný polikáček.
tak, když nemáte pořádný podběh. Tak. Ježišmarja, to je veliký. To bude šarhádlo. Tak Albertka. Tak Albertku. Pá, já jedu do práce. Na Wagnera dneska, jo? Tak ahoj. Yes.